sebou skvělý den, sportovní den z Fitness Victory, který jsme zahájili dětským Victory Race. V průběhu dne všichni měli možnost si zasportovat, ať už s trenéry nebo s dětmi. Vyvrcholením byla exibice Honzy Páleníčka v klasické kulturistice mistra republiky, fire show Karla Frýda a úžasné předání místostarosty Prahy 4 nejlepším sportovcům a samotný noční běh na Vyšehrad.